Je pravda, že s příchodem podzimu a s následující zimou je nějakým způsobem potřeba upravovat jídelníček, nebo můžeme jíst celý rok tak, jak jsme na to zvyklí? Tak vyloženě zásadně upravovat nemusíme. Dříve tomu tak bylo. Bylo to hlavně z důvodu nedostatkovosti určitých potravin. Dneska potraviny dovážíme z celého světa, takže tak zásadní to není. Ale je pravda, že můžeme třeba přidat na brambory, které jsou hodnotné na vitamin C, protože přeci jenom to dováží na skladované ovoce a ztrácí vitamin C, který je náchylný k tomu. A můžeme třeba si z toho staročeského jídelníčku vzít příklad i co se týká luštěnin, protože luštěniny jsou velice kvalitní bílkovina. Můžeme zařadit i polévky, například silné hovězí nebo kuřecí vývary, který doporučují i v době nachlazení jako lék, dřív se tomu říkal židovský penicilín. Ale výložně, jakoby, že bychom museli nějak zásadně měnit jídelníček, není potřeba. A naopak já říkám, že je potřeba se stravovat celoročně zdravě a pestře a ne to řešit až v období nachlazení, kdy rychle začneme řešit, jak máme správně jíst. Vy jste si tady připravila na ukázku spousty druhů velmi zajímavých jídel. Netvrdím, že na úplně všechny z nich bych měl chuť. V každém případě oni mají něco společného. Oni něco společného obsahují, co to je a k čemu je to pro mé tělo dobré. Tak každá potravina se skládá ze tří základních živin, bílkoviny, sacharidy, tuky. Každá ta potravina obsahuje v jiném množství, tak třeba ráno si můžeme dopřát ovesné vločky, což jsou vlastně sacharidy, ale ty sacharidy potřebné pro tělo ve formě polysacharidů. Není to třeba jednoduché sacharidy. Ještě když jsme vzpomenuli tak jak to bylo dřív, tak oni právě na podzim, při zimu dělali i hodně buchty, pekli, koláče, který bych ale v dnešní době nedoporučovalo. Pro ně to bylo přínosné, protože oni pracovali těžce fyzicky, takže potřebovali i ty jednoduché cukry. Dneska ty jednoduché cukry se doporučuje co nejvíc omezit ty sladkosti a právě formou těch polysacharidů, což jsou třeba ovesné vločky, i zmiňované brambory nebo těstoviny, nebo máme tady připravenou rýži, takže rýže. Mimo jiné jste sem zařadila i maso, což jsem rád, protože já maso přímo miluju. Ale čím takové maso může být pro mě užitečné? Tak já jsem si připravila krutí maso, proto z toho důvodu, že je lehce stravitelné, takže ho doporučuji. Vůbec doporučuji maso zvolit různé typy, nejenom prostě konzumovat, jak je typické pro naši českou společnost vepřové maso. A to maso se skládá, vlastně je to bílkovina, takže pro vás asi jako pro sportovce na stavbu svalu. Je to základní stavební jednotka a bílkovina se skládá vlastně z jednotlivých aminokyselin. O aminokyselinách nevím vůbec nic. Čím jsou pro mě přínosné, čím jsou pro mě důležité? Tak ty aminokyseliny mimo jiné podporují imunitu. Některé aminokyseliny musíme prostě přijímat z potravy a jiné se tělo dokáže vytvořit. O tom, že maso blahodárně působí na stavbu svalové hmoty, o tom už jsem slyšel, ale o tom, že by blahodárně působilo na imunitní systém, o tom slyším od vás poprvé. Jak je to možné, čím je to způsobené? Tak je to způsobené tím, že jednou z takových aminokyselin, které má vliv na právě imunitu, je arginin neboli L-arginin, protože je pro člověka využitelný ve formě L. A L-arginin kromě imunity má vliv i na prokrvení celkového organismu, na funkčnost cév a může asi potěšit, že i zlepšuje erekci, možná i jejich partnerky. Tuhle kytičku jsem nařezal včera u nás na zahradě, abych vám ukázal, že půdopokryvné růže kvetou vlastně až do prvních mrazů. Já jsem o tom na jaře vyprávil svému sousedovi Petru Rychlému a domluvili jsme se, že při tom jarním natáčení mojich pár přijde zasadit zahradník z Kunratic Václav Macháček. Teď tu máme podzim. Oba pánové se sešli nad těmi růžičkami a vy při tom setkání budete také. Dobrý den. Petře, já se jdu povědět, jak dopadly ty kontajnerované růže. No, tak já jsem se o to staral, jak jsem mohl, ale teda tadyhle ta se mi nějak nepovedla. Když se na ní podíváte, pane Macháčku. Nepovedla, tak já vám řeknu asi hned důvod. Naši vyndáme, podíváme se, podívejte se. Ona má planý výhon a ten prostě, pokud se to stane, tak bere živiny, ty ušlechtilé části rostliny a tím prostě ta ušlechtilá část zakrňuje a ten bujný výhon je potřeba takhle odstřihnout. Pane Macháčku, a co teď s tou růžičkou budeme dělat?
No, teď musíme zbavit tu růžičku těch kontajnerů, protože vidíte, jak je to prokořenělý. A prostě zbytečně by se v těch kontajnerech jako dusila. Sázíme, používáme teda zem zásadité reakce, ano. Protože v kyselých půdách jako neradě rostou. Je dobrý je teda při tom sázení ušlápnout a normálně několikrát do zámrazu zalít. Ale vy jste přivez ještě jiný růžičky. No, na doplnění toho záhonu našeho jsem přivez prostokořené. Aha. Peťo, přines je. Děkujem. Tak, pane Macháčku, tady je máte. Tak to co s nima ty, uděláte? Jsou ty prostokořené růže. Ano. Jak jsme o nich mluvili, je potřeba je odlistit, ano. Jako zakrátit kořenový systém. Dobře. Udělat otvor tak 30x30 cm. Tohle je dobrý, jo? Stačí vám to takhle? Paráda. Nebo to ještě? Ne, dobrý. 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 Prosím vás, ale počkejte. Neměli bychom to předtím ještě přihnojit? No, já bych s tím hnojím počkal na jaře a použil bych radši kompost ke kořenům, protože to je všestranný hnojivo. To obsazuje všechny, všechny základní prvky, jak dušik, tak fosfor, draslík. A ještě se zeptám, až budou nějaký mrazy, ty růžičky, měl bych je nějak něčím přikrejt? No. V první řadě teda při tom sázení jsou potřeba přišlápnout hezky, aby jako se nakontaktovali s tou půdou. Pak je potřeba je několikrát do zámrazu zalejt. Ano. A samozřejmě je dobré je přikrejt na zimu, udělat takový hrubek, já nevím, 20 cm, protože co bude pod tou zemí, to vám nikdy nezmrzne. Jasně. A čím je mám přikrejt? Přikrejt nějakou lehkou půdou, kompostem takovým přeházeným, nějakým lehčím. Takže chvojí nedávat, chvojí. A samozřejmě nejlépe ještě, když to chcete opravdu dělat dobře, tak dát nahoru chvojí, to prostě vytvoří jakou izolaci, že vám opravdu přezimujou dobře. Víte, co mi hlava nebere? Máme listopad a ta růže pořád kvete. Jak je to možný? No tak k tomu bych řekl asi to, že tohle je skupina růží, které jsou teď v poslední době opravdu oblíbené. A z těchto důvodů teda. Za prvé jsou odolné proti chorobám a škůdcům. Vidíte, jaký mají ještě teď hezký list. Jsou odolný proti mrazu, i když jsem říkal, je lépe to posichrovat a přihrnout je. A nejhezčí na nich je, že oni kvetou opravdu, dá se říct, na do Vánoc, jak vidíte. Je, tak to já se těším. Vyhlašujeme novou soutěž o ceny, které věnovala firma Valmark, výrobce doplňků stravy. Soutěžní otázka zní, jaké jsou dva nejvýznamnější účinky ginka? Za A, zlepšení paměti a prokrvení končetin, za B, zlepšení paměti a činnosti kloubů. 10 diváků, kteří správně odpovědí na naši otázku, získá balíček doplňků stravy od firmy Valmark. Správnou odpověď posílejte ve formě SMS ve tvaru GIN, mezera A nebo B na telefonní číslo 906 0210 a to do středy 23. listopadu do 12 hodin. Soutěžní otázku také najdete na www.iprima.cz v sekci pořadu receptář a také na www.telereceptar.cz. Ještě nás čeká jedna přestávka a hned po ní další zajímavá témata. Tak třeba vás bude inspirovat letní kuchyně, kde nám její majitelka připraví pizzu, o které by se dali psát básně. Třeba vás překvapíme radou na aktuální výsev kořenové zeleniny, ale vyplatí se teď vysévat i naťovou petržel nebo kopr. Ano, nedivte se, listopad je proto velmi vhodné období. A také bude řeč o zázračném působení ginga neboli jínanu dvojlaločného. O pěstování posvátného stromu, který umí svými listy udržovat lidskou paměť a také dovede prokrvovat naše končetiny. Bude to hned po krátké přestávce. Ginko si pamatuju ještě z doby, kdy jsem četl knížky od Jaroslava Foglara, kde tento strom byl ve Stínadlech a klan uctívačů Ginga k němu chodil a scházel se u něj. Čím je tenhle strom zvláštní?
Tak ginkgo biloba to je jeden z nejstarších stromů na světě a je posvátný v podstatě tím, že má řadu léčivých účinků. Je to strom, který je neuvěřitelně odolný. On vydrží exhalace, dokonce v Japonsku přežil i výbuch atomové bomby. Takže neuvěřitelně odolný strom a ty jeho léčivé účinky jsou pravděpodobně důvodem toho, že je i uctíván. O jakých léčivých účincích se bavíme? Co máte na mysli? Tak ginkgo biloba má celou řadu léčivých účinků, ale dva jsou zřejmě takové nejvýznamnější a to je zlepšení, respektive udržení dobré paměti a koncentrace. A ten druhý účinek souvisí s prokrvením. Ginkgo dovede prokrvovat studené končetiny. Můžeme si udělat z ní nějaký čaj. Já vím, že je to jehličnán, ale bavíme se teď o tom jako o listech. Z těchto listů si můžeme uvařit čaj? Z těchto listů si můžeme uvařit čaj, můžeme použít sušené listy, kdy asi 50 gramů těchto listů přelijeme vařící vodou, asi půl litrem a získáme tak čaj. Stejně tak si můžeme ale připravit tinkturu z ginkga. Jakým způsobem ji budeme připravovat a co k tomu potřebujeme? Čerstvé nebo sušené? Mohou být čerstvé, nařezané, ale můžeme využít i sušené lístky s tím, že sušené lístky napěchujeme do sklenice, přelijeme je alkoholem, třeba 60%, když jej nemáme, tak použijeme vodku. A je to velice jednoduché, zalijeme, promícháme, necháme ustát a necháme vyluhovat po dobu asi 2-3 týdnů, potom máme tinkturu hotovou. Je tohle jediný způsob, jakým můžeme využívat těch účinných látek ginkga? Není, nejčastěji se využívají extrakty z ginkgo biloby ve formě zejména doplňku stravy. A ty obsahují na rozdíl třeba od tinktury nebo na rozdíl od čaje přesně definované množství těch účinných látek. To je velmi důležité, protože u ginkga je důležité správné dávkování. Je možné se ginkgem předávkovat? A jaké následky by to mohlo mít? Tak zvýšené opatrnosti je potřeba u lidí, kteří trpí zvýšenou krvácivostí, protože ginkgo má i tu vlastnost, že dovede mírně zřeďovat krev, což je veskrze pozitivní účinek. Ale opatrnosti je třeba právě u těchto lidí anebo lidí na antikoagulační léčbě, to znamená ti, kteří užívají lék například varfarin. A proto ty doplňky stravy mají definovanou dávku, tady nehrozí poddávkování ani předávkování. A velmi výhodná je kombinace ginkgo biloby a hořčíku. To oceňují zejména starší lidé, protože paměť a zlepšení paměti, tam musí spolupracovat cévní systém a nervový systém. A ginkgo biloba, jak již jsem říkal, nám umožňuje právě prokrvit mozkovou tkáň a nervová tkáň zase spolupracuje s tím cévním systémem a tady je důležitý ten hořčík.